Náhlý telefonát od mé sestry Kristin. Co by mohla chtít poté, co mi ukradla manžela? Když jsem to zvedla, uslyšela jsem dětský pláč a Kristinin vítězoslavný hlas v telefonu. Vzala jsem tvé dítě z bytu a přivedla ho domů. Ben a já ji budeme řádně vychovávat místo tebe. Navíc můj manžel, který mě i dceru opustil kvůli své milence. Moje sestra, Smála se a žertovala, cera chce také mladou a krásnou mámu jako já. Sestra mě od dětství vždycky obtěžovala. Ale teď se mi snaží vzít nejen manžela, ale i dceru. Před hněvem mi však v hlavě vyvstala otázka: Co se to tu děje? Slova, která moje sestra pronesla, a současná situace spolu vůbec nesouvisely. Zmateně jsem se jí zeptala, HM, čí je to dítě? Těžko říct. Po mých slovech se sestra a manžel, kteří dceru brali s lehkostí, zdáli být v šoku. Museli být po telefonu bledí. Ti dva udělali něco nezvratného. Čeká je ten nejhorší vývoj. Já jsem Megan. Jsme čtyřčlená rodina s mými rodiči a sestrou. Naši rodiče jsou hodní a laskaví a vychovali nás sestry bez jakýchkoliv potíží. Stejně jako o mých rodičích mi ostatní často říkají, že mám velkorysou povahu. Kristen, moje o dva roky mladší sestra, se však od nás lišila silnou a agresivní povahou. A od té doby, co si to uvědomila, se zdálo, že vůči mě chová silné nepřátelství a neustále mě obtěžuje. Moje nejstarší vzpomínka je z doby, kdy jsme chodili do školky a každá z nás sester dostala jako vánoční dárek plišové zvířátko. Já jsem dostala růžového plišového králíka a moje sestra modrého plišového kocoura. Obě jsme byli nadšené, že jsme dostali přesně to, o co jsme Ježíška požádali. A vždycky jsme byli spolu, ať už jsme spali, nebo šli ven. Jednoho rána, když jsem se probudila, byl plišák, který měl být vedle mě pryč. Hledala jsem ho kolem postele, ale nemohla jsem ho najít. V panice jsem se zeptala sestry, která se vzbudila dřív, jestli neví, kde ten plišák je. Ale ona řekla, že neví. Když jsem se o plišáka bála, řekla mi maminka, že přijdu pozdě. Začala jsem se tedy chystat do školky, když mi sestra zavolala, že plišáka našla. Spěchala jsem k místu, kde sestra byla, a ukázala dovnitř koše. Do popelnice. Divila jsem se, ale neochotně jsem se podívala dovnitř. A tam byl můj plišák, roztrhaný a s rozsypanou vatou, jako by ho někdo rozstříhal nůžkami. Když jsem to viděla, rozplakala jsem se. Matně si vzpomínám, že když jsem slyšela ten rozruch, naši rodiče se ke mně vrhli, aby mě utěšili. Ale byla jsem příliš šokovaná tím, co se s Plišákem stalo, než abych si to jasně pamatovala. Moje sestra byla v té době ještě malá, takže mě rodiče utěšovali tím, že to nebylo schválně. Ale já si stále živě pamatuji, jak se sestra hlasitě smála, zatímco já jsem plakala. Její úsměv se mi vril do paměti, ne ten nevinný dětský, ale spíš jako úsměv dábla. Tehdy jsem ani nebyla schopná přemýšlet o tom, proč se směje. Ale když se její harašení stalo každodenní záležitostí, uvědomil jsem si, že její smích pochází z radosti, že mě nastražila. Obtěžování ze strany mé sestry pokračovalo denně i po tomto incidentu. Kradla mi svačiny, Cestou do školy mě strkala do pole nebo mi trhala poznámky k učení. Po každé, když mě obtěžovala, jsem se naštvala a postavila se jí. Ale protože Kristen měla silnější vůli a byla výřečnější, předstírala nevědomost nebo na mě zlostně křičela zpátky, takže jsem se vždycky cítila poražená. Naši rodiče ji po každé vynadali, ale Kristen se tvářila kajícně jen před nimi. Nikdy se upřímně nelitovala a s obtěžováním nepřestala. Jak jsme dospívali, její metody obtěžování se stupňovaly. Díky péči rodičů a přátel se nic vážného nestalo. Zašla však tak daleko, že o mě na internetu anonymně zveřejňovala pomluvy, kradla mi peníze z prasátka nebo mě nečekaně strčila do silnice, což všechno mohlo vést k trestným činům nebo nehodám jelikož mě sestra od malička obtěžovala, nikdy jsem nedokázala přijít na to, proč mě tak nenávidí. Na střední škole, poté co mi kamarádka dala k narozeninám náramek, kterého jsem si vážila, mi ho rozbila. S pláčem jsem se jí zeptala, proč mě obtěžuješ. Po chvilce přemýšlení Kristen vyprskla, prostě nenávidím tvou existenci. Nemůžu s tím nic dělat. Při sestřině odpovědi jsem o něm měla. Zatímco bouřlivá byla jen ve vztahu ke mně, ostatní mezilidské vztahy a školní život zvládala poměrně dobře. Naši rodiče, kteří přemýšleli, jestli není něco špatně s tím, jak nás vychovávali, trpělivě řešili mou sestru, která vždycky vypadala, že má výčitky jen v danou chvíli. Zkoušeli různé přístupy, jak s ní navázat kontakt, ale ona zůstávala neměná. Když jsme došli do třetího ročníku střední školy a nastal čas vybrat si svou cestu, moje trpělivost dosáhla svého limitu. Přestože jsme se s rodiči rozčilovali nebo ji poučovali, Kristen se svým obtěžováním nikdy nepřestala. Uvědomila jsem si, že je nemožné, abychom si rozuměli, a rozhodla jsem se navštěvovat střední školu, která byla dostatečně daleko od domova, abych nemohla dojíždět, a zvolila jsem život na koleji. Bylo těžké opustit rodiče, které jsem milovala, ale byl to jediný způsob, jak uniknout před sestrou. Rodiče se cítili provinile, že nedokázali situaci s Kristen vyřešit, ale podpořili mé rozhodnutí, protože chápali, že mi to uleví. Strávila jsem tři roky na středoškolské koleji a pak jsem se rozhodla žít sama během univerzitních let, aniž bych se vrátila do domu rodičů, kde byla moje sestra. Během doby, kdy jsem byla pryč, jsem udržovala pravidelný kontakt s rodiči, ale s Kristen jsem zůstala zcela odcizená, dokonce jsem si ani nevyměňovala zprávy. Poté, co jsem začala pracovat, mi rodiče řekli, že si Kristen úspěšně našla práci ale později odešla z domova se slovy, jdu bydlet se svým přítelem. Občas se vracela domů, ale na zprávy našich rodičů odpovídala jen zřídka, a ti ani nevěděli, kde bydlí, a její místo pobytu zůstávalo neznámé. Zatímco rodiče si nad sestřiným vltošivým chováním povzdechli, mě se poněkud ulevilo, když jsem se dozvěděla, že se odstěhovala. Což mi umožnilo navštěvovat domov, aniž bych musela být obezřetná. Postupem času jsem si vzala Bena, svého přítele z univerzity. Rodiče byli z našeho sňatku nadšení. Protože Kristen byla stále nekontaktní, nemohli jsme se setkat osobně. Ačkoliv naše vztahy byly špatné, stále to byla moje sestra a mě bylo trochu líto, že se s ní nemohu podělit o novinku o svém sňatku. Doufala jsem, že časem a s tím, jak jsme obě dospěli, se Kristenin postoj ke mně uklidní. Doufala jsem, že až se potkáme příště, budeme mít normální sesterský vztah. V hloubi duše jsem si to přála. A tři roky po svatbě. Žila jsem spokojený život se svým milovaným manželem a naším rozkošným dítětem. Po porodu jsem dala výpověď v práci a věnovala se domácím pracím a výchově dětí. Byl to náročný život, ale byla jsem šťastná. Nedlouho po narození našeho dítěte se však můj manžel začal častěji vracet domů pozdě. Začal pracovat i o víkendech s tím, že má služební cesty. Předtím manžel téměř nikdy nepracoval přes čas a nikdy nejezdil na služební cesty. Přestože jsem se cítila trochu podezřívavě, věřila jsem mu, když říkal, že jsem byla přeložena na jiné oddělení a rodičovství nadále zvládám sama. Jednou večer po návratu ze služební cesty šel manžel, který už venku jedl, rovnou do ložnice s tím, že je pokoupeli unavený. Zatímco vzdychal u obleku, odešel na pohovku v obývacím pokoji. Zvedla jsem ho, abych ho pověsila, a všimla jsem si něčeho tvrdého v kapse. Co je to? Ze zvědavosti jsem to vytáhla a ukázalo se, že je tortěnka. Byla jsem tak šokovaná, že jsem stuhla. Byla to značka, kterou jsem nikdy nepoužila, rozhodně ne moje. Proč byla v kapse obleku mého manžela Rtěnka? Když měl být na služební cestě, byla jsem otřesená a třásly se mi ruce, když se mrtěnku držela. Jeho nedávné náhlé pozdní návraty, časté služební cesty o víkendech, byla jsem přesvědčená, že můj manžel má milenku. Proč? S kým? Měla jsem nutkání manžela okamžitě konfrontovat, ale on už spal a já byla příliš rozrušená. Než abych mohla pořádně mluvit. Navíc mi připadalo lepší schromáždit důkazy a probrat to v klidu. S touto myšlenkou jsem si vyfotila Rtěnku jako důkaz a vyhledala na internetu detektivní agenturu, abych schromáždila důkazy o manželově nevěře. Při čekání jsem předstírala, že je všechno normální, a asi za týden jsem od agentury obdržela zprávu o vyšetřování. Během dne, kdy byl manžel v práci, jsem nervózně zkontrolovala obsah a byla jsem v šoku. Jméno napsané jako partnerka mého manžela v nevěře byla moje sestra Kristen. Kde se seznámili? Proč věděla, že je ženatý? V hlavě se mi honilo mnoho otázek. V mých myšlenkách však převládaly všechny ty případy, kdy mě Kristen v minulosti obtěžovala. Mohlo by to tak být, ale jestli by to někdo udělal, byla by to Kristen. Jistě to byla také součást jejího obtěžování vůči mně. Součástí vyšetřovací zprávy bylo i prověření Kristen. A bylo tam uvedeno i číslo jejího mobilu, takže jsem na něj impulzivně zavolala. Když to Kristen zvedla, vykřikl jsem, co si to pro Boha myslíš. Zdálo se, že jí hned došlo, že jsem to já. A na druhém konci se zachychotala. Aha, našla si Turtenku. Turtenku tam Kristen umístila záměrně, aby mě upozornila na tu aféru. Byl jsem si tím jistý podle jejího tónu. Postavila jsem se Kristen a snažila se ovládnout svůj vztek. Smála se a hrdě začala vyprávět podrobnosti, jako by se chlubila. Kristen se o mém manželství dozvěděla. Když po dlouhé době navštívila dům našich rodičů, zdálo se, že viděla mou svatební fotografii, kterou naši rodiče opatrovali. Pak jako způsob, jak mě obtěžovat, přišla s nápadem, že mi ukradne manžela. Kristen vyhledala sociální sítě mého manžela pod jeho jménem, poslala mu zprávy a navázala s ním kontakt. Představila se jako moje sestra Alhala mému manželovi. Že se ke mně rodina chová hrozně a že mi ani neřekla o manželství mé sestry, vykreslila mě a naše rodiče jako hrozné lidi a podvedla mého manžela. Bránila mu, aby mi to řekl, a tvrdila, že jde o důvěrné konzultace. A často ho kontaktovala a manipulovala s ním, aby k ní choval romantické city. Můj manžel uvěřil všemu, co Kristen řekla zradil mě i naši dceru a podle na plánu s ní navázal vztah. Obtěžování To přesahuje rámec pouhého obtěžování. Z příběhu mé sestry jsem cítila směs hněvu a znechucení. Mám plány na později, takže teď zavěsím. Ben je do mě bezhlavě zamilovaný, takže to vypadá, že se budeš rozvádět, sestřičko. Hodně štěstí. Poté, co mi všechno prozradila, Kristen se smíchem zavěsila, aniž by čekala na mou odpověď. Po hovoru s Kristen jsem se posadila na místě. Kristen mě v dětství nesčetněkrát obtěžovala, ale říkala jsem si, že když dospěla a zamyslela se nad svými činy, mohla bych nechat minulost minulostí. Doufala jsem, že se z nás stanou normální sestry. Jenže Kristen pořád myslela jen na to, jak mě schazovat, a ještě takovým zbabělým způsobem. Slzy mi přetékaly, ale v tu chvíli jako by se moje dcera, která dřímala ve vedlejším pokoji, probudila. Jasně, nemůžu tu jen tak sedět a ubližovat si. Kvůli dceři jsem si potřebovala promluvit s manželem. Objala jsem dceru a sbírala síly. Ten večer, když jsem uložila dceru do postele, jsem manžela konfrontovala s vyšetřovací zprávou jako důkazem jeho nevěry. Manžel však ani po jejím zhlédnutí neprojevil žádnou lítost a ani se neomluvil. I když jsem tvrdila, že vše, co Kristen řekla, je nesmysl, manžel mi vůbec nevěřil a plně důvěřoval Kristenině verzi příběhu. Skutečně, láska je slepá. Pak můj manžel řekl, že chce být s Kristen, a požádal o rozvod, ačkoliv to byla Kristen, kdo ho inicioval. Nemohla jsem pokračovat s někým, kdo mě a naši dceru tak snadno zradil. Tak jsem s rozvodem souhlasila, ale trvala jsem na tom, že se nevzdám péče o naši dceru. Můj manžel si však také chtěl ponechat dceru v péči a naše názory se střetly na hlavu. V tomto bodě jsem nemohla ustoupit takže diskuse o rozvodu zůstala nevyřešena. Mluvili jsme spolu až do rána, ale vypadalo to, že to bude dlouhá bitva. Proto jsme diskusy přerušili a můj manžel se slovy, že s Kristen nežije, odešel z domu, aniž by se na naši spící dceru vůbec podíval. Proč by otec, který se s dcerou vůbec nestýkal, najednou chtěl dceru do péče? Kdyby měl otcovské city, Neměl by ji podvádět. Hlavou se mi honily různé myšlenky, ale ať jsem argumentovala, jak jsem argumentovala, tvrdošíně trval na tom, že se péče nevzdá. Pokračovala jsem ve vyjednávání s manželem po telefonu a e-mailem, ale konverzace zůstávala na mrtvém bodě a to jsme se ještě ani nestihli rozvést. Po manželově odchodu jsem si začala hledat práci, abych se připravila na rozvod zatímco se rodiče starali o mou roční dceru. Rodičům jsem vysvětlila vše o Kristenině obtěžování a o aféře s mým manželem, která vedla k rozvodu. Rodiče byli stejně šokováni jako já, nikdy by je nenapadlo, že Kristen zajde tak daleko a s pláčem se mi jménem Kristen omluvili. Věděla jsem však, že to není vina mých rodičů z toho, jak s Kristen vždycky jednali. Požádala jsem rodiče, aby se o dceru postarali, zatímco já si budu během rozvodu hledat práci. Rodiče ochotně přijali, že mi pomohou se vším, co bude v jejich silách. Jednou večer, když jsem ukládala dceru ke spánku, mi někdo zavolal na mobil. Kdo by to mohl být v tuto hodinu? Když jsem zkontrolovala displej, bylo to od mé sestry Kristen. Nemluvila jsem s ní od chvíle, kdy jsem ji konfrontovala s aférou. Ze zvědavosti jsem telefon zvedla a na druhém konci jsem slyšela dětský pláč. Dítě. Podle mých rodičů měla být Kristen svobodná a já jsem slyšela, že žádné děti nemá. Zmateně jsem pak uslyšel Kristenin vítězoslavný hlas spolu s dětským pláčem. Vzala jsem si tvé dítě z bytu. Hádáte se o opatrovnictví, že? Ben a já ji budeme řádně vychovávat místo tebe. Také jsem slyšela, jak vedle ní žertovně souhlasí něco, co musí být můj manžel. Naše dcera také říká, že chce mladou a krásnou mámu, jako jsem já. Když jsem slyšela jejich posměšný smích, byla jsem zmatená. O čem se Kristen a můj manžel baví? Vyvstalo mnoho otázek. Kdo to vlastně pláče? Protože moje dcera je tady, spí vedle mě. Snažila jsem se uklidnit svou zmatenou mysl a klidně se Kristen zeptala. Hm, čí je to dítě? Těžko říct, ale moje dcera je teď tady se mnou, víte. Cože? Kristen zněla v telefonu zmateně. Cože? Ale já jsem si to dítě vzala z vašeho domu. Po dalším rozhovoru se ukázalo, že Kristen se vloupala do bytu, kde jsme s manželem bydleli, a vzala si dítě, které tam našla spát. Když jsem to slyšela, stuhla mi krev v žilách. To proto, že po manželově odchodu jsem se z bytu okamžitě po vysvětlení situace rodičům odstěhovala a přestěhovala se do blízkosti jejich domu. Jelikož byl byt pronajatý na mé jméno, Mohla jsem se odstěhovat bez manželova souhlasu. V našem starém bytě by tedy nyní měl bydlet někdo jiný. Měla jsem v plánu manžela informovat, pokud by mě kontaktoval, takže o stěhování zatím nevěděl. Když jsem jim situaci vysvětlila, uvědomili si svou chybu a já slyšela, jak se v telefonu děsí. V panice začali obvinovat jeden druhého a vytvořili chaotickou scénu. Přísně jsem jim řekl, že na to není čas a řekl jsem, že by měli dítě rychle odvést na policii. Rodiče dítěte si mezi tím museli uvědomit, že se jejich dítě ztratilo a být v úzkých. Kristen však po zaslechnutí slova policie spanikařila a jednostranně zavěsila telefon. To je vážné. Když jsem si to pomyslel, okamžitě jsem zavolal rodičům, abych jim vysvětlil situaci. Rodiče byli šokováni tím, co Kristen udělala, a řekli, že bychom měli okamžitě jít na policii. Nechala jsem dceru u rodičů a šla na policii, abych jim to podrobně vysvětlila. Když jsem dorazila na policejní stanici a vysvětlovala, co jsem slyšela od své sestry, objevila se na policii Kristen a můj manžel s dítětem v náručí a s pláčem. Když mě manžel uviděl, Rozlobeně ke mně přistoupil a křičel. Tohle všechno je tvoje vina, že ses odstěhovala. Aniž bys to řekla. Ale tohle je policejní stanice. Než se ke mně dostal, byl zadržen okolostojícími policisty. Následně byli Kristen a můj manžel okamžitě odvedeni k výslechu. Podle policie pár, který se do bytu nastěhoval po mém odchodu, také vychovával asi roční holčičku a nebylo pochyb, že je to dítě, které Kristen unesla. Rodiče dítěte si všimli, že se ztratilo, těsně před mým příjezdem na policejní stanici zavolali policii a prohledávali okolí. Mně samotnému jako rodiči se při pouhém pomyšlení na únos dítěte svírá srdce. I přes Kristenino řádění mi bylo dotyčné rodiny upřímně líto můj manžel se už několik měsíců předtím, než aféra vyšla na jevo, vracel domů pozdě nebo jezdil za Kristen na víkendy pod záminkou služebních cest, takže se naší dceři příliš nevěnoval. Proto nepochyboval o tom, že dítě, které Kristen přivedla, je naše dcera. Když si pomyslím, že nedokázal poznat ani vlastní dítě, a přesto tvrdil, že ho chce do péče. Byla jsem naprosto zděšená. Manželé, kteří se stali obětí únosu, se naštěstí se svým dítětem opět setkali, ale nebyli ochotní Kristen a mému manželovi odpustit a zdálo se, že zůstanou v policejní vazbě. Poté jsem se prostřednictvím právníka domáhala rozvodu a odškodnění od zadrženého manžela, psychicky oslabeného zatčením a následným vyhazovem z práce. Můj manžel s oběma požadavky rychle souhlasil. Můj právník mi řekl, že když se dozvěděl o zákazu přiblížit se k naší dceři kvůli incidentu s únosem, manžel se rozplakal, pravděpodobně z lítosti. Slyšení o manželově stavu však mé srdce nerozhoupalo. I když to začalo lží mé sestry, můj manžel nakonec zradil mě i mou dceru. I když to byl neúspěšný pokus kvůli záměně identity, spolčil se s mou sestrou a snažil se mi dceru vzít. Už dávno jsem k němu ztratila veškerou náklonost. Navíc jeho poblouznění mou sestrou bylo tak hluboké, že nedokázal poznat ani tvář vlastní dcery, což jasně ukazovalo, že není způsobilý být rodičem. Co se týče mé sestry, která čelila žalobě ze strany poškozeného páru, požádala během návštěvy naše rodiče, aby jí najali právníka, ale ti to odmítli a místo toho se jí zřekli. Kristen byla slovy našich rodičů ohromena. Po celý náš život, bez ohledu na to, jak hrozně se ke mně Kristen chovala nebo mě obtěžovala, ji naši rodiče nikdy jednostranně neobvinovali. Vždy se jí řádně věnovali. Vyslechli její stranu a opatrně reagovali. Vždycky měli pocit, že možná některé z důvodů Kristeniných potíží stejně nikdy neopustí nikoho z nás, navzdory problémům, které Kristen způsobila. Avšak i jejich hluboká láska dosáhla svých mezí, když Kristen, nyní již dospělá, pokračovala v posedlosti mnou a nakonec do takového incidentu zatáhla nejen mě, ale i mou dceru. Jejího manžela a nepříbuzné dítě. Zdá se, že jim s ní nakonec došla trpělivost, když čelili našim rodičům, kteří s ní mluvili, jako by mluvili s cizím člověkem, bez emocí. Kristen byla rozrušená a spěšně se omluvila za potíže, které způsobila, ale bylo už pozdě. Po tomto setkání se naši rodiče rozhodli, že bylo poslední, a bez ohledu na to, jak Moci Kristen žádala o schůzku, už se s ní nikdy nesetkali. Incident, který způsobili, byl neslíchaným případem únosu kvůli záměně identity a jejich fotografie a skutečná jména se výrazně objevily v místních novinách. Možná dostanou podmíněný trest, protože se sami přihlásili, ale jejich jméno bylo pošpiněno a život v této oblasti bude pravděpodobně obtížný. V době, kdy byl můj rozvod s bývalým manželem dokončen, jsem si úspěšně našla práci a nyní žiji šťastně každý den se svou rozkošnou dcerou. Bydlím blízko domu svých rodičů, kteří mi poskytují plnou podporu v péči o dítě, což mi usnadňuje život mnohem víc, než když jsem byla vdaná za bývalého manžela, ačkoliv dcera už nemá otce na blízku. Manžel, který by ani nepoznal tvář své dcery, je zbytečný. Místo toho chci nejen já, ale i moji rodiče, my tři dohromady, bedlivě dohlížet na růst mé dcery.